trávník, jedna z velkých postav historie pražské Sparty, pan František Chovanec. V letech 1965 až 79 oblékl dres Sparty v 661 utkáních, 288 bylo ligových, celkem střelil 13 gólů. V sezóně 66-67 slavil v rudém dresu mistrovský titul. Tyto okamžiky jsou to slavnější, protože František Chovanec slaví 21. srpna krásné 65. narozeniny. Z rukou obchodního a marketingového ředitele AC Sparta Praha inženýra Michala Viktorína přebírá dres Sparty. A dort s 60 věnovala společnost Pizza Colosseum jako tradičně. Hubičky od krásné asistentky. Pan František Chovanec dneska tady společně s námi všemi na hrací ploše Čurá Areny.